tak Honza Blažek, myslím si, že měl velmi dobrý vstup do zápasu a budou tady ještě zajímavé souboje například s Mário Holkem. Míč si připravil pro svou pravačku Nitrianský. Čonka tam jenom stínuje. No, gol! Na starosti ho má Martin Latka, Slávě vede. Tady je obrovská euforie. Tak Slávě naprosto zaslouženě po těch prvních 13-14 minutách se ujímá vedení, protože byla aktivní, šla naproti pozitivnímu způsobu hry. A tady byla další standardní situace, hovořili jsme o tom a Sparta nedokázala pokrýt Latku. Ano, Martin Latka v poslední době navazuje na ty výkony, v kterých si ho pamatujeme z doby, než odcházel na zahraniční angažmá. Dokonale provedený kop zásluhou Nitranského našel spoluhráče Latku, který nebyl důsledně pokrytý a vlastně jeden ze tří Martinů v základní sestavě Slávie plní dětské sny trenéru Martinu Poustkovi. Tam jsme viděli, že míč podskočil, nebo snažil se na něj dosáhnout Jarošík i Holek, ale míče přelétl, ale Okleuke potom měl dva kroky k Latkovi.